Dobrý den, zdravíme vás, Jan a Jana na Kladně a novinky ze světa parfémů. Honzíku, co tady máme krásného dneska? Tak dneska jsem si připravil absolutní novinky, které přišly a jsou to dvě Lacoste a dva nový bosové od firmy Hugo Boss. První, dneska začnu tedy pány, je pánská novinka Lacoste přímo L1212 a to je tahle ta bílá. Je to sportovní vůně, je lehká. Lacoste je typická třeba pro tenisty. Ano, takže Lacoste ty trička taky, nebo pro golfisty možná, ne? Určitě, pro sportovce. Jo, voní to jako takový sportovec, no. Potom tu máme dámskou L1212 Rose. No, je tam cítit ta růže teda. Podle mě tam je růže v tom, proto se to jmenuje Rose. Ano, je tam určitě růže. Obě dvě jsou parfémované vody. A jsou úplně nový, takže můžete si být jistý, že ještě s ní nikdo nevoní zatím. Je to krásná nevtíravá vůně, musím říct, opravdu vhodná na ten sport. A teď se vrhneme na ty bose, ty jsou takový zase sofistikovanější. A to je ta hlenta pánská, moc hezká, Descent Pure Accord. Je to toaletní voda. Hugo Boss, jak se v Čechách říká Hugo. Ale je kořeněná. Je teda dost kořeněná na můj vkus. Ale nejde do sladka. Já tam cítím hlavně to koření. Já tam cítím nějaký dřevo jako. Je tam určitě dřevo. Takovou dřevěnou vůni. A potom je jeho dámský protějšek, znovu Scent Accord. A ten už jde trošku do sladka. Je to taktéž toaletní voda. A Scent Accord. To znamená jako akord vůni, nebo souzvuk vůni. Souzvuk vůni. No ale zase jako harmonicky do sebe ty vůně ladí. Jako akord. A je to ze stejné linie vlastně těch Scent Accord. Řekl bys, že ten akord je spíš durový nebo spíš molový? Já bych řekl, že je voňavý. Já bych řekla, že je spíš durový. A určitě si najde svého nositele. Tak to byly novinky ze světa parfému a teď se kouzlem přeneseme na druhou stranu k pěstící kosmetice. Proběhl teleport k pěstící péči. Honzíku, co tady máme? Janíčko, mám pro tebe úplně novou značku. A to je doktor Santin. Doktor Santé, ano. Ano, doktor Santé. Teď se dívám, že jsem si trošku prohodil ty značky. Doktor zdraví. Ano. Ano. A máme tu úplně nový šampon na vlasy s kondicionérem. A dodavatel nám to ještě dodává s takovým bonusem a to je tady to krásné mýdlo z Green Pharmacy. Je to teď teda akce, aby se ta značka uvedla přímo na naší prodejně. Dále doktor Santin vytvořil přímo mýdla na tvář a jsou na výběr tři. Jedno je s máslem shea, druhé je s arganovým olejem a třetí je s kokosovým olejem. Takže zákazník má opravdu z čeho vybírat. A jaký je mezi nimi rozdíl? Tak určitě je to hlavně v těch složkách, které obsahuje. To shea máslo bude takové jemnější. Arganový olej, ten je výborný zase v rámci protivrázkové péče. Přesně tak, argan pro zralou pleť, to je takové. A kokosový olej, ten bude pro takovou tu mladistvější pleť, protože on nevysušuje. Je to spíš hydratační mýdlo. Toto. Všechny tři jsou hydratační. Super. Dále tady máme úplně novou značku Bylanda. A je to tedy polská značka, je to krém na ruce, nebo spíš máslo na ruce. To máslo na ruce je strašně příjemný, měl jsem možnost to vyzkoušet a mně přijde, že by se dal použít i místo zmatňujícího krému, protože oproti jiným krémům máš hebkou tu ruku
ale není to lesklá. Krásně se vpíjí do té pokožky. A voní jako banán. Voní jako banán. Čili netradiční příchuť. Tak já vím, že bys to možná i rád měl, teda, když se k tomu čuchneš. Opravdu voní jak zmrzlina banánová. A je příjemný. On banán tím, že je bohatý na draslík, tak je obsažen právě v tom másle a krásně zvláčňuje tu pleť. Potom tady máme řeckou řadu a tam máme krém na ruce a mýdlo. Je to s olivovým olejem. Co taky jiného čekat, když je to z Řecka? Určitě. A ten olivový olej je příjemný na tu pleť celkově. Oni jsou i ženy, které olivový olej místo tradičních produktů, tak si sami nanáší na obličej olivový olej. Jako například já tedy, taky to dělám občas. Já třeba ho používám na kosmetické štětce, mm-hmm. na jako čištění. Ošetření. Na čištění klasickým mýdlem, přímo na štětce a potom jenom lehounce vetřu olivový olej a otřu do čisté utěrky. Mm-hmm. Papírové, abych neměl je tak mastné, ale je opravdu, jakoby, když máš přírodní štětce, tak krásně obnoví. No, nebo si můžeš udělat třeba taky zábal na vlasy, protože tak, co je na tom štětci, to jsou taky nějaký chlupy, že jo? Ano. A ještě taky teda neopomeňme, že olivový olej je nejlepší užívat i vnitřně, protože to je jeden z nejzdravějších olejů, který si můžete dát. A já, když jsem byla v Řecku, tak já jsem poznala, Manolos, nějak tak. Ale každopádně jsem se ho ptala, kolik mu je let. A řekl mi, že 95, ten chlápek vypadal na 60. A řeknu vám proč, protože celý život pije víno a jí olivový olej. Ke všemu jí olivový olej a vypadá fakt skvěle. Takže to je jen takový tajný tip. A nakonec tady máme jednu sadu. Mm-hmm. A je to levandulová sada. Obsahuje dva komponenty, a to je sprchový gel a tělové mléko. Já tady mám i malinkatý testřík, takhle. A můžeš vyzkoušet, jak krásně voní. To je příjemná vůně. Je to levandule. Natural combination. Přírodní kombinace. A jak si ti vpil do pokožky? No tak jako podívej, zašáhni si. Nemáš masný pocit, že ne? Ne, ale mám pocit hydratovanosti. Hydratace. Tak. To je správně. Tak to má být. A tím pádem se opět loučíme a budeme se těšit zase příště. Ahoj! Ahoj!